Doufám, že po tém skurveném schodišti nezakopnu a nezlámu si hnát. Fuj, tady je nic. Držte si koule! Ajajajaj! Je to tady! Máš krásné zubiska. Jak zajíc? Play with me. Press any key to start. H for HD verzión. Já chci HD verzión. Jo, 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 jo. Čau, čau, ahoj! Zdraví tě Petr Klíč Games. Zdárky, chcánky, počuránky, zdravím celé prušánky. Je tady Petr Games, Petr Klíč, aby vám ukázal další hru. Velice hororovou a jmenuje se Play With Me, hrej si se mnou, jo jo. A tahle hra spočívá v tom, že vlastně nevím v čem, ale stalo se mi, protože se mi líbilo, když jsem viděl krátký gameplay na youtube.com. Takže si držte pérka, držte si koule nebo vagíny nebo vaše oválné prsa a jdeme se na to podívat. During the night of your beard high. Asi vole, že jsem se zbudil nebo něco takového v noci na mé narozeniny. Na mé neuvěřitelné páté narozeniny. I'm pretty sure you wanna play. Jsem si velice jistý, že si chceš hrát, ty malá kurvo. Ale pozor, nikdy se mi nedívej do očí. Expect if you want to die. Expect, nevím, co znamená, něco vle si chceš skapat. Mám nahnanou husí kůži normálně aj na vajcách, takže pozor. Najdi 4 svíčky, aby si složil pucle. Den Ridge, co si, to je malým písmen, co vle, nemám na to daleko hled, kurva. Musím najít klíč prostě, aby se odemkl a utekl do prdele tady z této skurveného pokoje, vole, hry nebo čokoliv. Já mám týpíčko! A tady máme. Co to je? Co jsou ty, vole, svíčky? Candles. To jsou candles. Víš, že jsou to candles? Ečkem to beru. Máme. Máme candles, máme fosforečnaté, vole, hvězdy. Co to? Já mám aj klavír, nebo co to je? To není klavír. Jo, toto jsem viděl v Paranormal Activity, vole, Ghost Dimension. A v tom strašilo. Co to je? Green, blue, ok, vole. Já nevím, vole, jako, jak čím, vole, na to mám mačkat? Mám na to nějak mačkat, nebo nemám na to mačkat, mám na to jebat, tak jedu jinam. Tady sněží černý sníh, přímo do stropu. Kde to má vrata? To týpíčko! Rozdělám si táboš. Dám si, vole, dýmku míru a půjdu chrápat, vy šulini. Co já tady mám sbírat nějaké candles? On je tady tak rychle. To jsem nečekal, dámy a pánové, toto jsou nějaké falešné dveře, aha. Pak pozor! Dívej, jak jsem to tady rozlouskl, tady velké pianino. Nevím, kolik těch candles mám ale nazbírat, jo, 4 prý 4 myslím, tam napsáno, tady pianino. Piano nepotřebujeme, já potřebuji candle. Tady si mám vyšplhat na vrch, na žebřiny, nevyšplhám nikde, nejsme v tělocviku, takže na to mrdat, co to je počítač, jako jo. Ty jsou totálně, vole, v jakémsi historickém doupěti, kde ještě bydlel Mozart, vole, s tím, s Beethovenem a nahrávali tady featuringy a najednou tady mají počítač, vole, s FL Studiem nebo s čím, kurva. Tak jak to bylo s tím Mozartem, hrál, vole, na FL Studio nebo na klavír? Pište do komentů. Podle mě používal pluginy, vole, a dělal všechno přes FL Studio. Co je tady dál? Toto nevypadá asi jak Kendall. Jdeme tam. Jej! Jako kotko! A utekl jsem! Vyvázl jsem v vaus! Nemůžu týma to dveřama, takže musím už jenom tu dýmato. Ještě se podívám, skříňa nejde otevřít, ne, tam jenom zapadneme do textury. Fajn. Tady taky nic.
Jdeme sem, honem rychle, neboj. No, je tam zase! To je trošku jak Slenderman, akorát, že teda trošku lehčí, bych řekl, protože když se stihneme otočit, no tady tancuje na posteli toho hovado, takže mu vždycky stihneme utéct, což Slendermanovi se potom už těžko utěká, tady aj Spidermanuje přes okna. Dobrý, ale fakt bude líp jako utéct než Slendermanovi, tady tomu šášovi, krastimu. Mně přišlo, že tady je nějaký klíč, ale to asi není, ne. To je nějaká klika, nebo co? Tady automaty! Doufám, tady nebudu řešit nějaké číselné pucle, nemě napočítat ani do pěti, dámy a páni, já jsem negramotný kokotinár! Dobrý, on mizí narychlo. Venku mám trošku popadává sněhůrka, snížek. Fajn. Zase ho slyším. Lékárnička, tady nám asi k hovnu k hororové hře. Tady buď skapete, vole, nebo přežijete. Tam vám lékárnička je hovno platná. Tady furt hledáme ty candles. Tady jsem byl, tady candles nejsou, takže by jsem se asi nejspíš vydal směrem ze schodiště. Doufám, že potom skurveném schodišti nezakopnu a nezlámu si hnát. Fuj, ten je... Ano, mě trošku postražil. Jenom mě trošku poškádlil na vajcách. Tak to je pohoda, to je jako oheň, vole, nebo to je za výheň, víš, lepovík. Dívej se, tady další šašek, fuj, ty šašku nesnášám, ty vole. Vím, že lidi na to mají normálně reálné fobie, kámo. Telefon, joj, tady ty zubiska. Play me. No, hraju s tebou, ty šuline. To tady poletuje, kurva, jak brundibár. Jak nad odkvětním lístkem, tady poletuje, jak včelka skurvená. Ne, tak co děláš? Chodíš nenaproti? Hňupe! A dobré, že to rychle mizí, ta na pohoduť, kukaj, já už tady zase není. No tak to je šulin. A to on dělá takové, no tak naschválí, ono tak nadběhne vždycky do protivky a hnedka zmizí. To je kamoš, on tak jokuje. Picando, no. Kdo to kurva neseždal? Tady si nějaký šulin objednal picando, rozbalil to, šel s tím na linku a nechal to tady zhnit. Tak mrdávám pod kotelníkem. To už ozaj vám jebe, kde jsou ty candles, co tady zase je, co tady zahodne v každé místnosti. Do každé místnosti, do které dojdu, tak on se tady ukáže. Prvá musíme nazbírat podle mě ty candles. Jo. A potom ten klíček. Hraju od znovu. Já hraju od znovu, nevadí, dáme to po druhé, už jsem to skoro měl. Už vím možná, kde se všechny ty candle nacházejí. Čau! Dal si spicu šuliny, aspoň už sežel, když jsi objednal. No to bude platit. Debile. Kde byla ta, vole, garáž? Tady ne. To jsou ty zamklé dveře, na které potřebujeme ten klíček. Ale prvá musíme najít candle shit. Tu tam pozadu. Ne, to ještě není ono. Až tady. Hej, prodám vysavač Tefal. Horse Fuchs, SRO. Pohoda? Mám 4 candly. To je tolik, co jsem potřeboval, ne? Mám odjet tým autem, kurva. Mám ti ukázat pořádný drift. Už slyším, jak tady šeptoce. Tady se něco šeptá. Co je šušky, to je hušky, vy kurvy. Co je šušky, to je hušky. Oh, fuck. Kde mám najít ten klíček, teďka by mě zajímalo. Tady je to taky zamklé. Teď nevím, jestli mám jako hledat ještě svíčky. Svíčky už tady jde nejsou, Už jsem byl všude. Aha, tady je. Tak. Beru klíček a teď mě ta kurva nepustí. Teď bude zlé, už to vidím. No jasné, vole, teď to budu muset obcházat. Přes koupelku, umyt si vajca po cestě. Než vyrazím pryč. Z domova, ze světa do světa. Furt se nic neděje.
Ta rána to je vždycky, že se zavřu ty dveře, co jsem otevřel. A dveře od baráku, myslím, že to jsou tady tyhle. Nemůžu se hýbat teďka. Jediné, co můžu, tak se jedině otočit, že jo. Ale to já neudělám. Asi mi z jinou nezbývá. Mám klíček od dveří, ale bohužel nemůžu se hnout, protože jsem na závěr hry asi chytil obrnu. Takže pokud tady není invalidní vozík, tak se odtud asi nedostanu. No a už jde, udělej, co to je? Jaký jsi semafor létající skurvený, červená spermia? To ses teda dobře vyzubil, ty šuli, ne? Play with me! Už tady máme normálně titulečky, takže jsme to asi dohráli do konce, je to krátká indická hororovka. Takže dámy a pánové, zvládli jsme to, bylo to easy, zvládl by to vole aj hluchoslepec. Já se s vámi loučím, v popisku najdete odkazy na můj Instagram, Facebook oficiální, na můj livestream, kde streamujem se Stenem, většinou o víkendech, tady z tohohle studia. Kdo ještě neviděl mé livestreamy, měl by si na to dávat pozor na mé facebookové stránce. I na Instagramu dáváme vždycky odkazy, když se něco děje. Takže se mějte nádherně, čusáček, hnusáček, doplných otáček, ahoj! Tajní zpátky do cirkusu! Zdar!